že by nešli, tak já bych chápu, ale on by mi aj tak mohl, ale já mám robotu, já mám párkrát. Myslím, že to bylo všechno zničí. Tak ono tady je nějaká benzínka přímo ve Frenštátu. Tady je hnedka za penou. Já jsem tam můžeš zajet a pak Tam zajedu asi jdem se nahoře. Ale jakože ještě... jako nahoře, to je jako ty benzín. Ne, tady jako na parkoviště se ne. Jo, na minut, parkoviště. 10 minut, díky tomu, tady všechny. Dobře. Ale to paráda, že když se schodí střecha. No hlavně, jo, koukám, že i ten rám. Sobota je a bude oblačná, přechodně ale může být i polojasno, postupně místy přehánky a bouřky, ty mohou být ojediněle intenzivní s krupobytím a nárazy větru o rychlosti přes 70 km za hodinu. Odpolední teploty 22 až 26 stupňů, na východě až 28, na horách nejčastěji kolem 17 stupňů Celsia. Po zprávách pokračuje víkendový radiožurnál, teď s hostem Patricie Strouhalové. Tak stejně, jo?